ったね、パレ。タコマンズもまた。ノタカーモスポチサ。サポヤノ。ああ、フォンゴエ。あ、ミクロフォニー。そうそう。Bez mikrofonu je to na nic. Ne. Najde mě. Sedi si, sedi si. Všechno to tu rozkádej. Jak pošlem signál? Jak zavoláme letadla? Glenne, ha? Dokážeš počítač napojit tak, aby přenášel signál přes rádio? A k čemu to? Morzovka, to už se přece dá vysílat, ne? Tak jo, jdem na to. Otoč se, tak ukaž. No. A, k ruce si moci, potřebuji